Tak dobrý den, vážení přátelé, investoři. Já vás vítám na dnešním webináři. Vy jste si určitě všimli, že jsme tady dva. Já bych chtěl přivítat nejen vás, ale i Tea, to je můj kolega z Vietnamu. Je to regionální koordinátor pro Vietnam. On se vrátil zhruba před týdnem, myslím, že to bylo pátek nebo ve čtvrtek minulý týden, se vrátil z Vietnamu, mezi tím stihnul ještě letět do Paříže a zase se vrátit. A teď jsme se sešli, jak vidíte, nejsem ve své pracovně, ale jsme v Hradci Králové, kde jsme se sjeli, aby Teo mohl překládat do vietnamštiny to, co budeme říkat. A zároveň chci přivítat i vietnamské kolegy, kteří se v podstatě budou připojovat spíš do záznamu potom, protože u nich je 3 ráno. Já vás zdravím, investoři. Představuji si asi ještě jednou, já jsem Teo, vlastně regionální koordinátor pro Vietnam. Byl jsem teď ve Vietnamu skoro 2 měsíce, takže už jsem taky byl jsem všude ve Vietnamu, tak jenom kvůli Skyway a vrátil se před týdnem. Mm-hmm. Takže vy určitě víte, jakým způsobem přibývá investice z té strany od Vietnamu. Nevím, jestli to je všechno přímo z Vietnamu, anebo od lidí, kteří pracují u nás, nebo žijí u nás, kteří jsou národnosti vietnamské. Ale v každém případě jsou to, co se týče objemu, investičního objemu, řádově miliony dolarů každý měsíc, přičemž průměrný objem z dalších zemí je zhruba 300-400 tisíc. Takže tímto bych se chtěl poklonit Teovi za úžasnou práci a za jeho tým. Někdo dobu, taky podle statistiky, taky Vietnam, že teď je na prvním místě, co se týče objemu investice. A struktura tam bude možná 30-40 tisíc investorů. Mm-hmm. Krásné čísla. Pokud bychom měli mluvit o našich číslech, tak já už jsem to tady říkal několikrát, jenom připomenu, že na Slovensku máme 20 tisíc investorů a tady v Čechách máme 5 tisíc investorů, takže nebo něco přes 5 tisíc investorů, takže nás čeká veliká práce, aby jsme dohonili jednak Slovensko a jednak Vietnam. Musím říct, že Slovensko začalo podstatně dřív než my, nebo podstatně trošku dřív. To určitě to je asi trošku dřív a díky panu Františkovi Solárovi, takže tam už se rozvědlo víc. A ve Vietnamu, tak to jsme začali už taky před 2-3 lety. A pak lidi z Vietnamu, protože máme výhodu, že Vietnam to má 97 milionů obyvatel. Mm-hmm. Takže těch investorů asi přibývají, co jako v rychlém tempu. No. Takže jsme trošku představili Vietnam, trošku jsme představili Tea, trošku jsme představili týmy z Vietnamu. Možná bychom mohli ještě něco říct o adresních projektech ve Vietnamu. Určitě, to budeme potom nějakým způsobem naznačit. Dobře, takže se k tomu ještě dostaneme. Já bych chtěl hnedka na začátku v první řadě se zeptat, jak nás slyšíte a vidíte. To je velmi důležité, protože máme tady takovou slabší Wi-Fi tak jsem z toho trošku nervózní. OK, výborně. Slyšíte nás oba dobře? To je... Vše je dobře vidět, výborně. OK, super. Tak to máme radost.
Takže můžeme na začátku připomenout naši konferenci, která se koná v neděli. Začínáme v 10 hodin v neděli v Brně, v hotelu Continental. Máme připraveno mnoho příspěvků, mnoho lídrů, top expertů, no mnoho, dva top experti, všetně mě budou vystupovat, tři top experti, pokud Teo vyjde čas, budou vystupovat experti, bude nás celkem tuším pět, každý z nás bude mít příspěvek, velmi, velmi zajímavý příspěvek, budou tam minimálně tři návody na to, jak prudce zvýšit objem investic, nebo respektive jak se zapojit aktivně do našich struktur nebo do investičních aktivit. Takže tímto vás srdečně zvu na tuto konferenci, bude to největší konference v Čechách, já se na to moc těším, moc se na to těším, nevím, co bych tomu ještě řekl, myslím si, že program chci poslat co nejdřív, program se ještě trošku tvoří, ale protože se nám to nafukuje, musím se do toho nějak vejít do toho času, ale chci ho poslat zítra, pozítří. Takže co se týče programu, do dvou dnů budete mít jasno. Já se to taky moc těším. Tak určitě budu v neděli 7. července. Budu tam taky. Takže rád s váma setkám. Výborně. Takže to asi chci nechat to nejdůležitější na nedělu. Já nevím, jestli tady z něj něco vypáčím, co se týče Vietnamu, adresních projektů, zatím se mi to nepodařilo, ale vím stoprocentně, že v neděli nám to řekne. Takže pojďme se podívat, co tam máme dál. My jsme zažili ještě k počasí, nám tady trošku začíná pršet, možná to dělá takový kravál. My jsme tady v salonku v jedné restauraci a má to rovnou střechu a je to slyšet. A já když jsem sem jel, tak jsem zažil takový dvě průtrže, včetně krup. A Teo taky. Já Teo, taky, to s tím setkám, no, no, no. Jsem se bál, že ten mě nedojedu. Takže něco podobného se zrovna teďka na nás valí. No, já jsem chtěl připomenout, že Skyway se stává velmi významnou společností v tom globálním charakteru, to znamená světovou společností, a s tím souvisí i tvorba nebo logotvorba. Já jsem tady dal na obrazovku ty hlavní zásadní loga, které se připravovali několik měsíců. Chtěl bych říct k tomu dvě nebo tři věci. Jednak jiná loga, prosím, v žádném případě nepoužívejte, pokud chcete propagovat Skyway. To je první věc. A druhá věc je, že jsou to loga, která ve velmi krátké době, budeme mluvit o měsících, maximálně letech, ale jednotkách letech, jeden, dva, budou mít stejnou váhu jako třeba Coca-Cola nebo Siemens nebo Google a podobně. Takže loga, která tady vidíte, už se měnit nebudou, zůstanou taková, jaká jsou, ale prosím, dodržujte všechny, celý ten systém, logosystém je u mě, já ho budu distribuovat na všechny strany, to znamená tam, kde chcete vizitky, tam, kde chcete roll-upy a tak dále, kde chcete prezentační manuály doplnit našimi logy, tak to všechno. To je taky dobrá věc, protože když jsme byli v konferenci ve Vietnamu, pan Solar nám taky připomíná, že když neumíme, tak nesmíme nic vymýšlet, nesmíme nic vytvořit, ale dostáváme už jako od Skyway ty loga
A pak jak to má být, barva, velikost a jak je ten mezera například, tak musí být přesně, abychom neudělali tu chybu při prezentaci Skyway. Výborně. Takže podívejme se, co tam máme dál. To už asi začne překládat. Já jsem, jak jsem slíbil, si připravil nějaké materiály o konferenci, která se konala v Bělorusku, blízko hlavního města. Je to konference o bezraketovém osvojení vesmíru. Jak víme, planeta je ve stavu, který prostě hraničí alarmující. Ano, je alarmující nebo hraničí v podstatě s obdobím, kdy život tady nebude slučitelný se životem, nebo existence tady nebude slučitelná se životem. Já jsem už několikrát se o tom zmínil na webinářích, že Rada OSN varovala lidstvo, že máme 12 let na to, aby jsme něco velmi zásadního podnikli, to znamená třeba zrušili spalování fosilních paliv. Zároveň chci připomenout, teď ale, když tak to, aby jsem mohl překládat, tak mě vždycky zadaš, protože já jsem moc dlouhý asi. No, to bude dlouhavě. Takže zatím jenom, to je zajímavost. Včera jsem byl ještě v Paříži. Jsem se seznámil s jednou inspektorkou ústavu pro správu památek a sídel. Takže ona vlastně byla na cestě do Baku, Azerbajdžán. Tam bude mít asi 2 týdny na inspekci. Ona byla teď předtím v Kambodži, v Laosu, v Vietnamu. A bude tam asi ještě. A mezi řečí, tak já jsem jí představil taky o projektu Skyway, takže jí taky hrozně zajímalo. Říkala, že možná, že má nějaké ty kontakty na ministerstvo, takže bude potom taky mluvit. Vlastně jí to hrozně zajímá, ten náš projekt Skyway. Byla překvapená. Výborně, výborně. Takže na základě toho se konala konference na základě skutečností, které jsem před chvilkou vyjmenoval, se konala konference, kde v podstatě účastníci konference konstatovali, a teďka tady budu trošku citovat, abych byl přesný, že v biosféře Země dochází k negativním změnám způsobeným činností moderní technokratické civilizace a pokud nepodnikneme rozhodné kroky, všichni jsme odsouzeni k zániku v průběhu 2 až 3 generací. Možná ještě připomenu zprávu 15 000 vědců, kteří varují civilizaci a je to od nich už druhé varování. První bylo před 25 lety a to druhé varování v podstatě z toho vytvořila právě Organizace spojených národů ten materiál, který hovoří o 12 letech. Tak myslím, že jako zdroj, přírodní zdroj energie, čím dál, čím menší. I ve Vietnamu třeba už začínají problémy. Tak i už začaly uhlí, už jako začaly už docházet. A teď už začali k solárním i větrnou energii. Ale to taky nebude stačit. Protože ve Vietnamu situace je taková, že doprava to už je v nejhorším stavu. Jako ve velkých městech, jako Hanoi nebo Saigon, Ho Chi Minhovo město, prostě zaspá všude a všude je smrad a kouř, takže to je nesnesitelné, takové vedro a vlhkost, takže tam je to třeba změnit. A už jsme bavili o tom, jako u
Komise pro vědu, technologie a životní prostředí při parlamentu i výbor pro technologii u kanceláře vlády. Oni už se seznámili, říkají, že jako v duchu, že jako podporují. Ale všechno záleží na Skyway, jak to budeme postupovat. Výborně. Takže vidíte účastníky konference a já vymenuji, že se zúčastnili vynálezci, zástupci akademických a vědeckých kruhů, veřejných organizací z Běloruska i zahraničí, včetně Velké Británie, Německa, Peru, Indie, Spojených arabských emirátů, Moldavska, Ruska, Ukrajiny, Lotyšska, Slovenska a Estonska. První konference věnovaná otázkám bezraketové industrializace vesmíru se konala v roce 1988. Které se zúčastnilo zhruba 500 hostů. Chci připomenout, že bezraketová industrializace vesmíru je v podstatě jediná možná, protože pokud mluvíme o raketách, tady jsem si podtrh krásnou větu. Raketová doprava způsobuje obrovské ekologické škody a je ekonomicky neúčinná. Takže... Spaceway. Ano, přesně tak. Je to ten program. Pokud bychom mluvili o škodlivosti raketové techniky, tak jeden start rakety udělá pozorně díru podobnou velikosti Francie. No a jaký to má cíl? Jaký má cíl industrializace vesmíru? Je to o tom, že pokud přeneseme technologii do vesmíru, tak máme k dispozici neomezené zdroje, neomezenou energii a samozřejmě neomezený prostor. Dokážeme vyrobit materiály i výrobky, které tady na planetě se vyrobit nedají. Možná takhle bych to zestručnil. Chci k tomu něco to dodat ještě. A nevím, protože tuhle věc je vlastně rozvojen od vědcem, který je členem svazu kosmonautiky Sovětského svazu. Takže oni mají asi větší kapacitu než já. Ano. Takže vlastně to je bez debat, protože nic o tom nevím, jestli něco vyrábějí tady nebo nahoře, ale když tak to říkají, tak asi to pravda. Ano. Tady ještě jsem si potřeboval takový srovnání. Ekonomický účinek používání VDP, to znamená náklady na dopravu, na oběžnou dráhu budou sníženy ve srovnání s raketou 1000x. A budou činit méně než $1000 za tunu, což jsou prostě ideální podmínky k tomu, aby jsme bez vesmír industrializovali. No a tohle jsem už říkal. Takže ta vědecko-technická rada, nebo ta konference, kterou organizoval pan Unický, v podstatě přinesla světu, nebo přináší světu, jeho myšlenky přináší světu, řešení, o kterém jsme před chvilkou mluvili. A za chvilku budu pokračovat, jestli ještě k tomu chce něco dodat. Já tam mám, myslím, ještě jeden snímek z konference nebo z toho programu, všeplanetárního programu. To je prstenec, jak vidíte, prstenec na oběžné dráze, který... To byl Spaceway. Ano, Spaceway, který se zvedá z úrovně rovníku, se zvedá tím, že se rozšiřuje jeho poloměr nebo obvod, tak se zvedá, přičemž jeho těžiště zůstává shodné s naší planetou a zvedne se až na oběžnou dráhu, kde se spojí s prstencem, který tam bude stabilně. Až
až 100krát za rok lze podniknout tuto cestu. Pro nás zatím to vypadá jako science fiction. Ano. A možná až za 10 let, 20 let, to už je to známo stejně, je to realita. Prostě to je jako běžná věc, jako teď používáme takový telefon, smartphone, a před 20 lety, tak to se nám ani nezdálo. Přesně tak. Já teda nemám to teďka spočítaný, ale před 20 lety asi pamatuju, že jsme, nevím, že to bylo před 20 lety, jsme točili tím kolečkem, ty na to pamatuješ ještě. No a nejlepší to bylo, bylo taky to... křídkový, ne? Takový ten, no. Jak my říkáme, cílový. Jo, to jsem nosil na zády. A pak ještě je takový, taková antena ano. A asi do 80 tisíc. Hotelu a přichozí, odchozí, přichozí, hovor se počítá taky, se účtuje. No a teď už všechno zdarma. Tak to máme všechno za sebou. Takže ten vývoj, ten rozvoj je obrovský. Mnohdy prostě nestačím ani sledovat, jakými kroky to jde dopředu, jakými mílovými kroky to jde dopředu. Já bych už o tom Spaceway víc nemluvil. Je to, koukám na hodiny, aby jsme stačili říct něco dalšího. Je to velmi, velmi vědecká záležitost. Není to, nejsme tady od toho, aby jsme to nějak prezentovali. Je to budoucnost pro nás, pro Skyway. A pokud budeme mluvit o Skyway a Spaceway, tak to jsou značky, které jak říkal Teo, i já před chvilkou se budou skloňovat ve všech pádech už za 5 let. Za 5 let, za je to možný. Za 8 let určitě. Co se týče Skyway, tak to už se skloňuje už dneska a ve Spojených arabských emirátech se to skloňuje už dnes, jak jsem říkal. Takže pojďme se podívat, co tam mám dál. No vlastně teď pro mě řečí o Spaceway, je to jako procházka tu zahradou. A nás teď především zajímá Skyway. Výborně. Ano. Samozřejmě, že nás zajímá Skyway, ale my jsme se dostali do bodu, kdy Skyway je přítomnost. My jsme ještě... Já jsem, to jak ty seš dlouho ve Skyway, jestli to není indiskrétní otázka. 3 roky, no tak to jsme podobně, já necelý 3 roky, je to od září 2016, když jsem teda poprvé zainvestoval, samozřejmě jsem tam se rozdělal dřív trošku, ale co týče první... Takový, v té době všechno jde hrozně rychle, takže včera už je někdy pro mě už hodně dávno. Přesně. A v té době to bylo všechno budoucnost. Budoucnost už je... Nevěděli jsme, co bude a dneska můžeme říkat, že to je přítomnost, že přítomnost nebo že minulost už je certifikace našich kolejových vozidel, to už je minulost, mezinárodní certifikace a přítomnost je výstavba komerčních tratí, takže ta rychlost je prostě obrovská. No a problém je, že když začal pan Junický, tak neměl podporu jako od vlády nebo nějaké organizace, takže musím se starat o finanční zdroje sám, takže my vlastně ten svůj úkol musíme dělat to tak, že co nejdřív uděláme nejrychlejší, největší možnost investice do Skyway. A nejenom od sebe, ale od našich okruhů. Výborně. Tak to je krásně řečeno. Dále jsem vám chtěl říct o programu, který nebo programu o, teď jsem si to tady někde uložil a nevím kam, o portálu, který zveřejnil zprávu o tom, že Skyway v podstatě ruší hranice, tak
jsem si všiml, že to tady asi teďka nenajdu, ale řeknu to z hlavy. Ruší hranice a to, co vidíte na obrázku, je podávají ruce úředníci, vládní úředníci Spojených arabských emirátů a Běloruska, a kdy v tom okamžiku prostě zrušili vízovou povinnost mezi Běloruskem a Spojenými arabskými emiráty. A celý ten článek je o tom, že jenom díky Skyway se prostě zrušila tato vízová povinnost. Zpočátku to bylo hlavně proto, že množství vědců, kteří mají původ v Bělorusku, inženýrů a projektantů, se prostě potřebuje pravidelně dopravovat do Spojených arabských emirátů a postupně se tam i usídlovat. To znamená, že věda a politika taky navzájem tak ovlivňují. Jo, tady to a je to vidět, že Arabové, nebo ty šejkové, kteří mají o tom zájem o budování Skyway v UAE, hlavně v Dubaji. Takže před týdnem, ne, dneska je kolikátého? Prvního? První. Takže no, 28. se vrátila delegace vietnamských investorů, kteří byli v Dubaji, v Sajar, vlastně chtěli vidět na vlastní oči tu stavbu nebo staveniště na Skyway Innovation Center. To už viděli na vlastní oči, natočili a tak, aby ukázali jako našim investorům ve Vietnamu, že ano, všechno je to pravda. Přeci oni viděli pouze na YouTube, na internetu, tak říkají, jo, to je jako vizuálně, takže nemohli věřit. Ale teď už ukázali, jako viděli na vlastní oči. Takže až dojdou nebo už vrátili se ve Vietnamu, tak už o tom mohli o čem teda bavit. Výborně. Tak já ještě přečtu jenom jedno nebo dvě věty z toho článku, který uveřejnil portál Imenno, běloruský portál. A kde píše projekt SkyPods, SkyPods je název projektu ve Spojených arabských emirátech. Ano. Iniciativní dopravní vývoj běloruského inženýra Anatolia Junického slouží jako neformální motiv, který ovlivnil rozhodnutí podpisu protokolu. SkyPods je pouze nová značka, pod kterou se nachází známý hvězdný transport nebo Skyway, systém automatizovaného železničního dopravních komplexů druhé generace, druhé úrovně. Dále tady popisuje Skyway, portál Imenno, a to už nebudu číst, protože to znáte. Takže myslím si, že po tom, co jsme více jak 30 tisíc lidí podepsalo výzvu pro petici, ano, pro pana prezidenta Běloruska. Prostě velmi, velmi zapůsobil, vy jste možná četli výsledky, vy jste možná četli i to, že se našel autor těch škodlivých článků, autor je označen, no, nevím, co bude dál. Samozřejmě, že Vitalij Šurafko, který byl vynalezen, jeho fotka, který se ukázal, jak vlastně je, jak je ten jeho tvář, už něco říká. Ano. A ten jeden známý říká, hej, je to vidět, na první to je jako křivák. Jo, přesně. Je to na něm vidět, ale to tady nebudeme o tom samozřejmě diskutovat.
To necháme na vás, abyste to posoudili. Ta tvář je v kabinetu, můžete se podívat v novinkách, můžete se podívat a můžete posoudit to, co říkal Teo. Já si myslím, že každá doba má své lidi. Možná snad jenom ve středověku se za pokrokový myšlenky upalovalo. No, to, co zažil pan Vinický, Teo to trošku načet, nakous, ale mluvili bychom hodně dlouho, co on musel překonat, kolik překážek on musel překonat. Opravdu hodně dlouho bychom o tom mluvili, já už jsem o tom párkrát mluvil, nechci dneska zdržovat, ale když se podíváme na tuhle fotku, jenom na tuhle fotku, a dneska toho mám víc pro vás, ale ještě daleko víc toho budeme mít pro vás na konferenci, tak znova říkám, když se podíváte na tuhle fotku, tak já si myslím, že to je obrovský úspěch a prostě tady vítězí zdravý rozum, vítězí dobro nad zlem. Možná bych to takhle shrnul. Je to tak, všechno dobrá věc. Jako můžeme říct, že to, jak říká, není zlato, to jsou tři pítí, ale zlato je zlato. Bronz je bronz, anebo ty piliny jsou piliny, to nejde tak míchat. A Skyway vlastně mezí všechny ty projekty ve Vietnamu, prostě naši lidi jsou hrozně vynalezaví. Ale dají furt takové ty projekty, aby investovali do toho. A vy naletěli taky dost a ztrátili dost peněz do takový scam. Také falešných projektů. Ale někteří říkají, jo, taky udělám do toho projektu na krátkodobé vydělávání peněz, abych investoval do Skyway. Tak důvodňuji to tak. A od začátku roku bylo tolik projektů a teďko před měsícem všechny ty padly. Skoro všechny projekty padly. Takže už začali, jako někteří měli problém, aby mohli splátit ty splátky, ale někteří také říkají, že jo, to je dobrá věc, že víme, jaké Skyway, je to, na tom je pravda. To je obrovský cenná informace, protože já můžu z vlastní zkušenosti prostě doplnit TEA. Ne přímo z vlastní zkušenosti, já jsem nikdy do takového projektu nevstoupil, ale vím od našich investorů, že prostě mají podobné zážitky, mají podobné zkušenosti a řada projektů tady prostě skončila tak, jak popisoval Teo, ano, přesně tak. Já bych tady prostě poradil vám investorům, nechoďte do ničeho, když nevidíte na druhou stranu. Skyway je přesně pravý opak. Skyway, na jedné straně jsou vaše investice, vaše rozhodnutí investovat a vy se můžete kdykoliv podívat na tu druhou stranu, což je například Marina Gorka, kde se v tom můžete projet, svést. Tímto jsem vyřkl první pozvánku na Ecofest 2019, ještě o tom budu mluvit. A nebo se můžete podívat do Arabských Emirátů, tak jak to udělali Teovi spolupracovníci v týmu a prostě přesvědčit se na vlastní oči, kam vaše investice směřují. Myslím si, že málo projektů, nebo dokonce musím říct velmi málo, nemůžu říct žádný, ale velmi málo projektů vám tohleto umožní. Nedá se to aplikovat ani u investičních fondů, jako je třeba Pioneer a tak dále. Prostě nevidíte na tu druhou stranu a tohleto je obrovská, obrovská výhoda. Ta bezpečnost je tím v podstatě zakotvená. Když jde u Skyway, ty naši kolegové říkají, že jako produkty od Skyway, vlastně je to viditelný, hmatatelný, to je reálný. A však je to rozdíl od jiných projektů, například FutureNet, MCC nebo CCI, prostě tak finanční programy, všechno to vizuální, nejde nic vidět.
A ani člověk neví, kam půjde do čeho, kam putují ty investované peníze. Jenom říká, že někdo, nějaký ten lídr říká, že jo, vaše peníze jsou v rukou expertů, kteří budou obchodovat na burze, kteří to investují do hotelu, investují do zdravotnictví, investují do školství, ale nikdo nic o tom neví. On jen říká, že ano, máme tady 20 expertů, kteří vezmou vaše peníze, investují do svých oborů a vydělají ty zisky, zase dávají zpět a budou rozdělány ty zisky pro všechny ty členy. Ale to bude asi na nějakou dobu a pak pomalu skončí a jenom ti lidi na tom vydělají. A ti, co přicházejí pozdě, tak jenom oči zbývají na pláč. Oči pro pláč, ano, přesně. A Skyway, vlastně víme, kam to půjdou ty naše peníze. A už vidíme jako z výsledky. Možná ještě doplním. Já si myslím, že velkým pravidlem je, že tyhle ty projekty, o kterých mluvíme, prostě vyplácej zisky hnedka od počátku. Já si myslím, že to prostě, jinak to samozřejmě není možný, ale měli by to všichni investoři prokouknout už na začátku, jestliže se narodí projekt, který bude investovat třeba do nemovitostí, tak jak může od začátku vyplácet zisky? Teď ta nemovitost přece musí se předkoupit, musí se tam vymyslet nějaký personál, pokud to je hotel, nebo pokud to je na pronájem a prostě ten zisk to přinese za nějakou dobu, ale ne od počátku. Ale to nejsou jenom... To říká se to ponzi. No přesně. Tam vždycky to trvá rok, rok a půl. Přesně tak, jak říkáš, vyplácí se tyhle ty zisky, od počátku se vyplácejí z dalších vkladů. No a jakmile se naplní trh. A k podivu, jako denní zisky. A dokonce denně. No. A teď už podezřelý je samozřejmě měsíčně. Jeden projekt na takzvaný Crypto Unit. Oni taky hlásili, že od října bude na burze a budou vyplatit dividendy. A to je zatím jako token. A my jsme se divili, že jako proč token vyplatí všechny dividendy. To je... nechci říct, že to je podvod, ale to něco není v pořádku. Jenom zneužívají takové ty značky. Ty naší značky a udělají ten takzvaný miliardář. Takže udělá jako svůj program. Ano, ano. Já trošku napovím. SVG, SVIG, všichni to známe a Crypto Unit taky všichni známe, takže jenom zopakuju, já si to prostě musím říct taky, protože to je moje téma, pokud vznikne token, tak jak je možný, že už od počátku se vyplácejí zisky, když ještě není ani na burze. Ještě jedna zajímavost. Bylo napsáno, že oni budou i umisťovat 20 tisíc automatů, takové bankomatů v Estonii. V Estonsku, jo. V Estonsku, ano. 20 tisíc bankomatů. A je to možné, když jsem koukal na Google a vyjde mi, počet obyvatelstva Estonska je 1 300 000 lidí. Takže když rozdělím, tak je průměr těch malých dětí do nejstarších lidí, takže 65 lidí si společně na jeden využívají na jeden bankomat. A je to možný.
A to ještě, ale teďka už tam nějaký jsou ty ještě, banko. Ano, kdyby jsou jsme jiný připočetli banky, takže je to možné. No. Hledal jsem ve Vietnamu jenom v Hanoi. Počet obyvatelstva je to 10 milionů, možná, že jako oficiální, ale neoficiální možná i 15 milionů. A přitom u všech bankomatů v Hanoi je pouze 2740 bankomatů. Takže můžete obrázit, takže, kdo mluví pravdu. No, takže je potřeba se vždycky kriticky podívat na tyhle ty informace a myslím si, že nebudeme tady prostě pokračovat v dalších informacích. Myslím si, že tyhle dvě informace třeba o kryptoměnách úplně stačí. Mohli bychom, jak říkám, hledat dál nebo prostě jmenovat další informace, ale pojďme se věnovat Skyway. My jsme zdravá společnost, velmi zdravá společnost a na to jsem pyšnej, hrdej a budu to prostě říkat vždycky a všude, ať jsem kdekoliv. Takže pojďme se podívat dál. Mluvili jsme o konferenci pana Junického. Chtěl bych mluvit o tom, že Skyway byl jmenován mezi odborníky programu OSN od 1. července, nebo respektive zpráva byla zveřejněna 1. července 2019, pardon, dneska. Cíle trvale udržitelného rozvoje, tak se jmenuje projekt, na kterým OSN pracuje už od roku 2000. Oficiálně byl program spuštěn v roce 2015 a program je program udržitelný rozvoj je vypsán na období do roku 2030. Tak máme na to 11 let. Ano. Realizace programu Skyway a Spaceway může být rozhodujícím faktorem pro dosažení cílů, o kterých jsem mluvil, prostě je to dekarbonizace, je to prostě ozdravení naší planety, je to řeknu záchrana naší planety, abych musel všechno jmenovat. Takže může být rozhodujícím faktorem pro dosažení těchto cílů, teďka přímo cituju, to znamená vytvoření mnoha dalších pracovních míst, a to nejen v takových místech v budoucnosti, jako je Dubaj, ale už je zařazen, Skyway je již zařazen do plánu rozvoje infrastruktury také v řadě nejméně rozvinutých zemí podél rovníkové linie. Takže nejenom, že to ozdraví naši planetu, ale i zaměstná další lidi, další pracovníky a přinese blahobyt do zemí, které to potřebují. Já to obdivuji, to však od Arabských emirátů. Je tady zavet tu zem, která jenom zavisela jenom na těžbu ropy. A najednou oni už mají počítáno, jak to bude situace, kdy HDP bude pouze 1% z ropy. Takže už počítají dopředu, že musí něco dělat. Tak když si dostali peníze z ropy, tak umějí investovat. Takže co nejlepší na světě, co nejlepší technologie, co nejlepší vynalézí, už zavedou do centra, do technologického centra v Dubaji. Takže není náhodou, že oni vybrali právě Skyway. To už určitě něco znamená, když Skyway byl vybrán do Dubaj, co znamená, že je to taky to musí být ty nejlepší, co vybere zrovna ty Arabové do své země. Ano, výborně. Já ještě přečtu jednu nebo dvě, tři věty ze zprávy OSN. Kultura spotřeby a výroby se posune na zcela jinou úroveň, z čehož by se mělo postupně snižovat škoda, kterou působíme.
výrobou. Drtivá většina problémů spojených se znečištěním, změnou klimatu, ochranou lesů, oceány a biologickou rozmanitostí, desertifikací a degradací půdy může být vyřešena. Takže ještě poslední větu, tady mám podtrženo, to ještě musím. Organizace Spojených národů a Anatolí Junický spolupracují od začátku roku 2000, kdy běloruský inženýr dvakrát kde běloruskému inženýru OSN dvakrát poskytla granty na projekty související s řetězovou dopravou. Já bych tomu řekl jenom svůj komentář a nechám to na vás, jak to posoudíte. Co myslíte? Organizace Spojených národů a prostě celý svět je schopný teďka investovat mnoho bilionů dolarů k tomu, aby jsme ozdravili planetu. Tak jak investuje do odstranění škod způsobených spalování fosilních paliv třeba a tak dále, tak je schopen a ochoten, a ty programy na to jsou zaměřený, prostě podpořit programy, které tyhle ty věci vyřeší na planetě. Takže nás čekají v brzké budoucnosti veliké věci, veliké změny, tak jak jsme to už deklarovali zhruba před měsícem, teďka nás čeká 100 úžasných dní. Každý z těch dní přinese, nebo téměř každý ten z těch dní přinese nějakou změnu. Budeme mluvit za chvilku o tokenech, budeme mluvit o tom, že se naplnil plán, který byl stanoven v polovině roku 2018 a dneska už jsou v oběhu tokeny, naše žetony. Budeme mluvit ještě dneska o dalších věcech a to, co nestihneme, tak to ještě budeme komentovat na naší konferenci. Máš něco k tomu ještě toho? Jenom ohledně tu energii, tak zatím my teda čerpáme všechny možnosti. Ale stejně ty uhlí, to nejde, to zpět nějak to už nejde, už asi nejsou. A ani ropa taky pomalu taky končí. Takže jak to bude se používat? Jako ty motorky, auta, všechny ty dopravní prostředky používají hrozně moc jako tu energii. A přitom, když používají hodně, tak jako pustí, tak je škodliviny, tak je to hodně. A jedině možnost, jako Skyway, může zachránit tu situaci. Už to každý ve Vietnamu to ví, vědí, ale jak to můžeme rychleji to dělat. Tam oni mají představu, že jo, když chceme, tak je můžeme udělat hned, ale zatím to taky není tak, jak to chceme. A také proto je potřeba dokončit tu fázi certifikace, to technologie, abychom mohli začít s budováním komerčních projektů. No a jak to může dosáhnout, když nejsou peníze. Tak já musím jako nějak dát do toho, musím zavolat svoji přátelé, příbuzný, no, aby investovali v toho. A to je možnost. Jasně. Výborně. Tak v podstatě říkáš, nejsou peníze, to je samozřejmě hovorová výzva. Víme, že první tokeny, první válka tokenů byla vyměněna už nedaleký minulosti. Dneska už jsou vyměněny dvě várky tokenů. Předtím byly vyplaceny první investoři, respektive odkoupený podíly, a v podstatě k tomu šáhne společnost jenom v okamžiku, kdy se blíží ziskové období. Ale samozřejmě musím podpořit
budujeme v Emirátech showroom, budeme v Emirátech inovační centrum a to je potřeba dokončit, to je potřeba dokončit certifikaci. Aha, to všechno potřebuje peníze. A pokud my máme možnost investovat, tak investujme, pojďme do toho, protože v okamžiku, kdy se otevře možnost pro celý svět investovat přes tokeny, tak může být velice rychle vyprodáno, vyfinancováno. A to, co máme dneska, tu výsadu nebo možnost zařadit se mezi nevím ani jaký to je procento, vůči celý obyvatelstvu, celý planety, jestliže nás je do milionu investorů, a prostě zařadit se mezi ně a změnit si život a investovat s diskontem dneska 1:45 třeba v průměru, tak si myslím, že to prostě v tomhle období, kdy to riziko v podstatě už neexistuje, nebo kdy to riziko je menší, než, jak říkal Vladimír Maslov nedávno, on říkal, že je stejný, jako když vyjedeme osobně autobusem na dálnici, to je dneska taky přijel po dálnici, tak já dneska říkám, že to riziko už je menší, než když vyjedete svým osobním autobusem na dálnici. Tak s tímhle rizikem prostě investovat do technologie, která má takovouhle prostě převratnou budoucnost, prostě uvědomit si ty věci, které jsme tady říkali, dohlídnout až na konec těch věcí, dohlídnout na konec toho, že už jsme tady mluvili o tom, že Organizace spojených národů má dva programy, jeden do roku 2030 a jeden do roku 2050 a tohle ale nedostačuje. Oba ty programy prostě daleko překročí těch 12 let, který máme na to, aby jsme něco velmi zásadně změnili. A takže pokud Skyway a Spaceway je v podstatě jediný řešení na planetě, protože evidentně planeta jiný řešení nemá, protože ty programy by nešly takhle daleko, jak jsem říkal, až do roku 2050-2030, takže nemá. Aha, my jsme jediný řešení. Jenomže každá věc má svoji rub i lic, je to negativní stránky. A co, že máme tu nejlepší technologii a někdy to tak odrazí, protože konkurenti. Co s tím to dělají? Určitě nebudou spát. Konkurenci se samozřejmě nespí. My už jsme to zažili v minulosti, nebo ne konkrétně my, ale tak my taky. My jsme si taky užili z konkurenci, ale hlavně pan Unický v minulosti prostě, jak jsem říkal, nechci to tady opakovat, nemáme na to prostor dneska, ale dneska jsme tak, máme za sebou takový úspěchy, že prostě ta konkurence už nemá ty možnosti, jako měla třeba v Ozerech, poblíž Moskvy. Víte, co se tam stalo? To znamená využívat třeba nezákonný možnosti, jak pana Unického zastavit. To konkurence v podstatě už dneska nemá. Může to ovlivňovat politicky, což ovlivňuje samozřejmě, ale zatím se jí to nedaří v Dubaji, což je velká výhoda a nedaří se jí to v dalších a dalších zemích. Tak jak říká, když chcete zabíjet tygra, tak jedině, když je bude malinký. Jo, výborně. Větší, tak to už ne. Výborně. Mě to překvapuje vietnamskými příslovími. Tohle je další z nich. No, my jsme taky si věřili předtím, než jsme začali do toho investovat. Problém je, že u začátku nic nebylo vidět. My jsme pouze slyšeli, viděli na obrázce, jsme si tomu věřili. Byli takový ještě, jak jsme viděli, jako v parku, ekoteknoparku, byly takové ty sochy od těch největších věřících. Od největších věřících, výborně, ano. A oni prostě od začátku už dávají do toho miliony dolarů. A již přitom nic neviděli.
A teďko už to vidíme, jako svoje, já jsem už v loni zažil tu jízdu, ty unibusy. Ano, unibus. Takže já jsem tam už nastoupil do toho, byl jsem měl taky smíšený pocit. Jo. A Milan Karaman mi říkal, hele, musíš natočit svůj tvář. A já jsem to udělal. A potom, když jsem to pustil, to video, tak kamarád mi říkal, já to nevěřím. A ty ne, tak když to nejseš ty, tak nevěřím. Tak je, dívej, čí je ten ksik? No a koukal, pak odcházel. Už nechtěl bavit, protože už neměl žádný argumenty. No, už nemá argumenty, ano. A předtím, když mě nebylo vidět nic, tak jsme tomu věřili. A teďko už jsme viděli unikáry, unibusy i unilot. Já jsem už nastoupil do unilotu, když teda byl stojícího. Ano. A doufám, že do konce roku můžeme tu zažít tu jízdu unilotem. Výborně, ano. A to ano. Bude asi to bude v Sarše. Ano. V Dubaji. V Abu Dhabi, ano. Jasně. Takže máme tady ještě si říct něco o tokenech. Já bych k tomu chtěl říct už jen několik věcí. Dneska ta možnost přišla, byla avizována už ve čtvrtek, v pátek, takže my jsme do toho vstoupili, my jsme si to s manželkou vyřešili přes ty portály, tam je potřeba, trvalo nám to čtvrt hodiny zhruba, je to velice návodový, tam je potřeba nainstalovat nový prohlížeč, nebo doplněk prohlížeči do Google, je potřeba to provádět prohlížeči Google, to je to základní, co je potřeba říct, nainstalovat si prohlížeč, který vidíte, jmenuje se to MetaMask, a ten už vám to přeloží do češtiny, jak vidíte. Vidíte tady ty písmenka záčky, s tím má trošku problém, ale i tyto písmenka nebo prostě celý slova vám to přeloží krásně. A všechny další úkony jsou v češtině. Dvakrát, nebo respektive třikrát si tam necháte poslat něco na mail, nějaké další heslo, nějaké další přístupy během té instalace a potom je potřeba, tady jsem chtěl upozornit na velmi závažnou věc, potom vám to vygeneruje číselný kód a 12 slov, který je potřeba, tady vidíte těch 12 slov, takhle to vypadá, a ty slova je potřeba si zapsat, a teďka bych chtěl apelovat na všechny z vás, kryptoměna a vůbec digitální svět je zajímavý tím, že se nedá sfalšovat, nedá se změnit, nedá se napadnout. A pokud zapomenete nebo ztratíte heslo, tak prostě se nedostanete potom k svým penězům už nikdy. Takže doporučuje se na 3 místa si to uložit. Možná bych doporučil ještě ty slova rozdělit na tři soubory, aby je třeba někdo nemohl opsat, a na 6, na 9 míst si to uložit. Opravdu se k tomu chovat zodpovědně, protože je to vaše budoucnost. Zkusme si představit, že dnešní zatím vyměněné tokeny budou pokračovat tím, že budeme dokupovat další a další. Budeme mít majetek v digitálním prostředí, který se bude zvětšovat, který se bude stále zvětšovat. A v blízké budoucnosti, nebo respektive už i dnes, se tokeny dá platit, nebo respektive, ano, dá se platit v některých prodejnách a kavárnách, třeba v Praze. A ve velmi blízké budoucnosti s ním budeme platit všude. Takže si představte, že máte majetek, který je naprosto bezpečně uložený. Je to uložený bezpečněji než třeba na katastru nemovitostí.
Je to uložený tak, že ten váš majetek nepotřebuje banku, nepotřebuje zprostředkovatele, jsou vždycky, budou jenom dvě strany. Abych to pochopil, tak je tokeny budou používány nebo uloženy v blockchainu? Ano, výborně. Ano. Takže jsou vždycky jenom dvě strany. Blockchain to je ten systém informační a platební kanál. Ano, ano. Takže všechny informace, všechny ty řídící prvky, ano. Nebo takové informace platební, takže všechno majetky, co už v jednom systému, je to tak. Ano, ano, a přesně to je bezpečný. Přesně zatím tak. Je ve fázi zkušební, nebo už je to... Už ta beta fáze skončila dneska. Dneska je to v provozu, plně v provozu. Vy se dozvíte, já to jako řeknu, jak to bude pokračovat dál. Jenom chci dokončit tu myšlenku i to, co říkal Teo. Je to samozřejmě platební systém, ale je to hlavně zúčtovací systém, je to projekční systém. Musíme si zvyknout na to, že v tomhle digitálním systému, v tomhle blockchainu bude všechno. Bude tam, jak jsem říkal, od projekce přes placení, prostě všechno, všechno bude v tom, všechno bude přes tenhle systém. A ještě se vrátím k tomu, co jsem říkal, prostě bude to představovat nějakou část, u mě teda tu největší část mýho majetku, aha, v podstatě jenom vstupem do například do prodejny nebo do nějakého dopravního prostředku a konkrétně to do Unilotu. To znamená, že co nejdřív zavést reální majetky do digitální majetky. Ano, výborně, ano, přesně. A krásně je řečeno. Zaručeno. Přesně, krásně řečeno. Takže všechno převíz do bezpečí z toho fiat prostředí, z těch fiat měn, všechno převíz do bezpečí. A jak vidíte, my jsem chtěl říct pionýři, ale jsem moc vděčný panu Junickému, že jsme jedna z prvních firem nebo společností, která plně vstoupila do digitálního prostředí. A musím prozradit jednu věc, kterou nám řekl pan Junický v šarže, že postupně se tam převedou všechny naše podíly. Takže, ale to neznamená, že teďka jsou ty podíly v nějakém nebezpečí, ty podíly nejsou v tom finančním systému, který dneska existuje a který se může kdykoliv zhroutit jako domino nebo jako hrad z karet, ale jsou to prostě podíly na majetku založené v databázi ISIN. Takže řekněme naprosto bezpečně, ale to prostředí, které nám nabízí digitální systém, je ještě nekonečně bezpečnější. Takže asi takhle. Je to, já bych to chtěl doplnit, že třeba ty kryptoměny, to je platební měna digitální, ale od ostatních společností mají pouze jenom to číslo a nemají žádnou tu základ. A to naše, ty tokeny, sice to je digitální, ale podloženo na technologii. Ano, ano. Prostě ano, výborně, výborně. To je zaručeno tímto systémem, dopravní ano. systém. A proto ano. Nikdy nemůže ztrátit hodnotu. Ten Bitcoin, nebo OneCoiny, nebo nevím, Dashcoin, cokoliv. Ano. To záleží na tom, kolik lidí bude chtít to používat. Ano. Kolik jsou schopni zaplatit do toho. A ty naše tokeny, to už máme zaručeno, že ta dopravní technologie je to reálná. Ano, ano, výborně. A proto nemůže ztratit hodnotu. Bitcoin může být za 10 tisíc a může být za 3 tisíce, dolary. A nebo za 3 dolary dokonce. Může ano, být, ano. Když nikdo nechce. Ano. Ano. No, předtím to bylo za 20 tisíc a teď to kleslo na 3 tisíce, tak ano. Zase stoupne. Ano. Určitě jsou regulovány určitě nějakou skupinou. Nemůžeme to debatovat, ano. Ale
ta, když je ten systém, dopravní systém, bude už existovat, takže nikdo nemůže ukrást. Ano. A to je věčná, ta je hodnota, to už je jako věcná, to je ano. Určitá. Výborně. Krásně řečeno, to jsem moc rád, že jsi mě jako doplnil. Musíme říct, že já jsem to minule říkal jsem to i na konferenci a klidně to zopakuju, protože to je velmi závažná informace, co chci říct, zopakuju na konferenci v neděli, že náš majetek, nemovitý majetek, který evidujeme, teďka mluvím o celé skupině Skyway, je opravdu veliký, já si teďka ty číslo úplně nepamatuju, ale třeba jenom pozemky v Emirátech mají hodnotu 1 miliardu dolarů. A další pozemky jsou samozřejmě v Minsku nebo i v Marina Gorce a tak dále, další nemovitosti. Takže to je to, co toho říkal. Prostě náš coin je podložený něčím, ale on je podložený nejenom dneska už nemovitým majetkem, což je, jak víte, ta nejbezpečnější investice pro každého investora, ale on je podložený technologií, která se razantně a velmi rychle rozvíjí. Takže prostě čeká nás všechny, čeká obrovský vzrůst a obrovská expanze a my všichni jsme na začátku a jestliže já teďka postoupím dál, jestliže ta počáteční hodnota je a teď jsem to trošku zapomněl, 1 cent. Hodnota na za cenu podílu? 1 centu, ano. Ano, 1 cent. To je počáteční hodnota. A tady vidíte graf, tak jak se to bude naplňovat, předpoklad, ale ono to může být, známe příklady a mnoho příkladů, že to můžou být vteřiny, minuty, hodiny, jo, kdy to prostě vyleze na částky, které si ani nedokážeme představit. Takže já koukám, že už trošku přeskakujeme. Já bych tady dal ještě jeden obrázek, koukněte na něj. Je to o tom, že dneska máme zhruba 46 top expertů po celé planetě, po celém světě. Musím říct, že nejvíc jich má Teo. Kolik jich máš ve Vietnamu? Ani nevím, 10. Nevím. To mění každým okamžikem asi. Každou chvíli to se změní. Každou chvíli. Tak Teo má 10, nebo ve Vietnamu je 10 top expertů, v České republice jsou 4. Ale musím říct, že další to experti jsou na spadnutí. Zatím překonáváme tu hranici expertů, ale myslím si, že do konce roku přibudou další. Já bych jenom chtěl říct, že nejenom to všechno, co jsme říkali, ten obrovský rozmach a rozvoj a ta podpora OSN a to všechno, podpora už dneska i vlád, ať to jsou Spojené arabské emiráty nebo už dneska z části i běloruské vlády, tak to je podpořený tím, že si každý z nás prostě můžeme vydělat na tom, že rozšíříme naše řady, že pozveme další investory. Tak to jsme rádi, že o Skyway uslyší OSN. Slyší a podporují, tak to je hlavní tak, věc. Výborně. Nejenom, že slyší, ale naopak, že podporují. A pokud jdou takové zprávy světem teďka v současné době vlastně od dneška, tak je to velká věc. To je tady trošku překládá do telefonu. Tak ho necháme a on to potom přeloží celý. Ale má tam nějaký nedočkavý investory. No, takže tohleto číslo, které vidíte, tak je průměrný měsíční bonusový příjem top experta.
U těchto expertů se to začíná na 9 tisících a končí 35 tisíci. Je to průměr za posledních 7 měsíců. Nevím, jestli jsem to mohl zveřejňovat, ale udělal jsem to na vlastní zodpovědnost. Takže myslím si, že to je motivující. Samozřejmě, že experti to mají v nějakým poměru, ten příjem. Nějak prostě řekněme o 20% níž, nevím, jak bych to měl teďka charakterizovat, ale prostě neříkám, že každý top expert si tohleto vydělá. Já vím, že z tohohle průměru byli 3 top experti vyndaní, protože oni máme 3 top experty, kteří nepracují vůbec. Takže není to průměr ze všech top expertů, je to průměr ze všech top expertů minus 3, ale myslím si, že to je vypovídající průměr. Takže tímto bychom se s vámi chtěli rozloučit. Tak, co máš to? Rozloučíme se? My spolu? Rozloučíme. Ale teď se jdeme ještě. Jasně. A těším se na další setkání. No, já bych se chtěl rozloučit i tím, že se těším na všechny z vás do Brna, těším se na naši největší konferenci, těším se na konferenci, kde bude řečeno mnoho nových věcí, mnoho věcí, které dneska houpou světem doslova. Těším se na něco, co jsme ještě nezažili a už podle příspěvku a podle mýho vlastního příspěvku, který tam budu mít, podle dalších příspěvků, můžu slíbit s velkou jistotou, že budete nadšení a budete všichni spokojeni odjíždět. Takže děkujeme za váš čas. Děkuji, že mě ještě jednou jsem na další spolupráci. Děkujeme. Mějte se krásně.